a negativní přístup k životu, protože tam je to opravdu všechno potencováno velkým strachem a ten strach je vlastně vyráběn možnosti ekonomické neexistence, která by ty lidi mentálně zrujnovala. Takže o to já radši vždycky poslouchám tyhle příběhy, protože vím, že to existuje. Vím, že člověk svým nastavením mysle si vlastně upravuje svůj život a jak se říká, jak myslíme, tak žijeme a je to velká pravda. Když přijdu do medicíny, tak v Americe někde v Sausalitu už asi 20 let existuje centrum zázračně uzdravených lidí z nádorových a i jiných závažných onemocnění, kde vlastně se ví, že tím hlavním společným jmenovatelem je to nastavení té mysle. A zároveň samozřejmě to, jak žijeme, jak se stravujeme, co děláme, ten náš život, nejenom pracovní, ale i vlastně ten volný nebo ten rodinný život a naše aktivity. Takže děkuju, že můžu být s váma a že můžu třeba se podělit i o své zkušenosti. Já jsem původně, já se představím krátce, já jsem lékař, vystudovala jsem ještě medicínu za sociku, co dnes jsem netušila, že to někdy řeknu, ale přiznám to, ano, to byla nejlepší medicína a nejlepší škola, jakou jsem dostala. Nebylo to ovlivněno ničím, byly tam, je to, jak bych řekla, že čistá medicína, která nás naučila logicky myslet, naučila nás hledat právě ty příčiny na základě našich vědomostí. Což bohužel jsem musela jít až do Švýcarska, abych to tam pochopila, nicméně i to byla dobrá cesta. Začínala jsem teda jako internista, pak jsem teda přešla na pneumologii, kde jsem teda se stala hned primařem a po revoluci rovnou jsem naskočila do toho vlaku různých výzkumů, astma, obstrukční nemoci, plicní alergie, intersticiální plicní procesy, nádorové onemocnění a musím říct, že když se na chvilku zastavím u plicních nádorů, tak tady opravdu ten výzkum udělal velikánskou cestu, protože dnes máme biologickou léčbu, která opravdu těm lidem mění krásně život. Ale to je taky souvislost s něčím, co budu pak dál mluvit, protože ta léčba vlastně, pak, když máme to tělo dobře připravené pro tu léčbu, tak ta léčba se vlastně ještě jakoby znásobí a zúspěšní. Takže přes pneumologii a alergologii jsem se dostala k poruchám spánku. Osobně zaval teda do Švýcarska, kde jsem se dostala k takzvané té medicíně integrativní a medicíně dlouhověkosti. Dnes je toho plno, takže já jsem si to přejmenovala, že to je medicína preventivní, ale ne preventivní tím, že budu hledat nemoci, ale tím, že budu žít tak, abych mohla žít zdravý, kvalitní život třeba i dlouho. To znamená do těch 90 nebo 100 let klidně, co nejméně léku při dobrém nastavení mysle a fyzické kondici. Takže pokračuju dál ve studiu této medicíny, zároveň se věnuju teda hormonální substituci a hormonální léčbě nejenom u žen, ale obecně muži, hormony štítné žlázy. To znamená vybalancování těla naším vnitřním prostředím a dostala jsem se teda i včetně potravinových intolerancí až k střevnímu mikrobiomu, kde jsem zase pochopila, že tam je ten pes zakopán a tam je to hlavní centrum, kromě našeho mozku. Dokonce se říká, že u dětí do 6 let je hlavním mozkem jsou střeva a u nás je druhým mozkem jsou střeva. Takže ty střeva hrajou velkou roli a já se vám budu snažit teď vysvětlit, proč. Vlastně tu potravu, kterou skonzumujeme, ale začíná to, vlastně vše začíná, jak jsem říkala, v hlavě. Důležitý je ústní mikrobiom, to znamená stav našeho chrupu, amalgámové výplně, takový ten chronický skrytý zánět u mrtvých zubů. To všechno vlastně vytváří mikrobiom. Když bychom si řekli, co je mikrobiom, tak mikrobiom je vlastně koncentrace nebo počet bakterie a viry, které vlastně se vyskytují v tom, kterém orgánu, jako je každý orgán má svůj vlastní mikrobiom, tak jak ústní mikrobiom, střeva mají svůj mikrobiom, plice mají svůj mikrobiom. Takže já budu mluvit, když budeme mluvit teda o mikrobiomu, tak budu mluvit o střevním mikrobiomu, ten nejdůležitější, nebo ty střeva, které vlastně ovlivňují vlastně celé naše tělo. Takže začíná to myslí, tu potravinu, kterou jíme a jak jíme, to znamená
pomalu pokousat a pomalu polikat. Jako když kolikrát ať si člověk sám pro sebe jenom řekne, myslím si, že všichni, mnohdy se nám stane, že to do sebe naházíme a vlastně ani nevíme, co jíme, pak nám je blbě. A když vidím dneska mladý lidi, kteří kráčí po chodníku s párkem v rohlíku nebo dokonce s nějakou miskou salátu, tak si můžu jenom představit, co to dělá s nima a jak to vypadá v jejich střevech, ale i vlastně s tím jejich zdravím a i s jejich třeba tou psychickou nebo fyzickou kondicí. Střevní mikrobiom střeva vlastně je tam velký počet bakterií, několik kilogramů, které já nebudu teď tady vyčítat všechny ty bakterie, ale jsou tam bakterie, které mají takzvaný ten prozánětlivý účinek, jsou tam bakterie právě, které ten zánět tlumí, upravují a vedou k dobrému stavu střevní sliznice. A zároveň jsou tam mediátory anebo působky, které jsou takzvaně prozánětlivé, které vlastně ten mikrobiom ničí, zhoršují ten stav vlastně toho střeva, až to vede k takzvanému syndromu zvýšené propustnosti střeva, kde když si představíte takhle vedle sebe buňky, nebo takhle jenom vedle sebe dva sloupečky vedle sebe, které jsou krásně propojeny, tak to je vlastně sliznice střev, která je zdravá. Když ty sloupečky jsou různě velké, různě tenké, mezi tím vznikají velké díry a to jsou vlastně ty místa, přes které se do těla vstřebávají všechny škodliviny, toxiny, různé viry, bakterie, které vlastně pro ten náš organismus fungují jako predátoři. Startuje to k rychlé imunitní reakci. Tělo začne vlastně proti těmhle látkám vyrábět protilátky a vznikají různé stavy od bolesti kloubů, bolesti hlavy, otoků, z ztráty koncentrace, deprese, bolesti hlavy. Prostě na všechno, co si jenom můžete pomyslet, je spojený právě bohužel s tímhle stavem našeho střeva. Můžu vám říct, že tato situace se vyskytuje víc, než se na to myslí. A bohužel ovlivňuje i průběh onemocnění, chronických onemocnění, anebo je vlastně důvod k vzniku takzvaných, já tomu říkám dneska pseudoautoimunu, protože hodně lidí, já si vezmu jenom jeden příklad, je vedeno jako takzvaná sérum negativní reumatoidní artritida. A ta sérum negativní znamená, že vlastně se nenachází ty správné protilátky charakteristické pro tohle autoimunitní onemocnění. A vlastně dnes se už ví, že to není v podstatě reumatoidní artritida, ale že to je onemocnění anebo syndrom, který vzniká v důsledku právě špatného střevního mikrobiomu, který je vlastně podmíněn právě touhle přehnanou imunitní reakcí. Takže všechny ty pseudoautoimunitní onemocnění mají svůj základ ve střevech. A autistické děti tam nacházíme taky právě, a dnes už se to ví, je to všechno potvrzeno výzkumem. Není to o tom, že si to myslíme, ale je to už dnes i potvrzeno, aby mě někdo nenapadl, že tady mluvím jako šarlatán. Je to všechno už evidentní, kde vlastně se ví, že u těch autistických dětí je opravdu ten střevní mikrobiom výrazně zhoršen a ten střevní mikrobiom zároveň souvisí i s takzvanými potravinovými intolerancemi, to znamená nesnášenlivost některých potravin. Nejčastěji jsou to teda ty 3 druhy, které našemu střevu škodí a našemu tělu, a je to mléčná bílkovina, to vlastně ty bílkoviny, proteiny, které pak vyvolávají tu imunitní reakci, tak glutein nebo gliadin, který je obsažen v obilovinách, a pak jsou to cukry. To jsou ty 3 nejčastější škodliviny pro naše střeva. Tak všechno špatně. A já budu mluvit i z vlastní zkušenosti, že já opravdu vidím, a nejenom, že si to vyšetříme, že se to potvrdí, ale opravdu pacienti, který přichází s těmihle potížemi různými ve smyslu únavy, bolesti hlavy a až po takzvané ty pseudoautoimunity, tak tam bych řekla, že v 99,9% potvrzujeme opravdu intoleranci minimálně na jednu anebo na tady všechny 3 látky nebo ty potraviny, které jsem uvedla.
No a jak souvisí střevní mikrobiom s nádorovým onemocněním? Velice a úzce, když teď jenom obecně krátce, v podstatě tohle vytváří naše tělo, nebo vede naše tělo, že žije v takzvaném zánětu. Ten zánět není infekční, ale je to takzvaný mediátorový zánět, který vlastně vede k tomu, že to naše prostředí je víc kyselé a zároveň to nechává růst a umožňuje růst nádorovým buňkám. Každé tělo, každý organismus máme v sobě ty nádorové buňky a zase tím pádem řeknu, že je to opravdu na nás, jak žijeme a co budeme podporovat. Takže obecně ten stav mysle, stres, špatná strava, špatný spánek, to všechno vede k tomu, že to naše tělo žije v takzvaném tom zánětu. To nevznikne ze dne na den, to se vyvíjí prostě lety a dnes jste zaznamenali, že se bohužel nádorové onemocnění začíná objevovat poměrně v nižším věku a i nádory plic není nic vzácného u mladých lidí. Nekuřáků, přesně tak. Takže k těm nádorům plic teď, co tam hraje hrozně velkou roli. Samozřejmě to kouření, ale to už je takový jako mýtus, který samozřejmě je to pravda, ano. Kuřák, ale bohužel i teda ty pasivní kuřáci, nekuřáci. A u těch pasivních kuřáků je to snad ještě horší než opravdu u těch kuřáků, protože tím jsou přímo ty průdušky, vlastně přímo ty průdušky u toho jiného mikrobiomu v těch plicích, který je vlastně výrazně drážděné. A dokonce, já si pamatuju, že dokonce i když se ještě mohlo kouřit v restauračních zařízeních, tak dokonce opravdu ten personál, číšníci, který onemocněli, byť byli nekuřáci, tak se jim dala diagnóza jako choroba z povolání, že se to bralo opravdu už jako nemoc z povolání. Takže pasivní kouření je snad ještě horší. Obojí škodí velice. No a pak je to naše životní prostředí, různé toxiny, inhalace, víc postižený bývají i třeba nekuřáci pracující v kadeřnictví nebo řemeslníci pracující se dřevem. Dřevo je takový organický prach, který je pro to tělo taky výrazně škodlivý. Takže i když třeba někdo žije v domě nebo v domě, který je ze dřeva, to dřevo je to starší stavba, tak tam bohužel při tom dlouhodobém žití se ohrožuje taky na možnost vzniku rakoviny. To dřevo, přestože je to vlastně zpracovaný materiál, tak pořád vlastně ten prach tam produkuje a tenhle prach je poměrně velká škodlivina pro naše plíce. Další to už dnes moc nebývá, ale bylo to kouření dřevem nebo uhlím, tak bohužel tyhle plodiny kouření taky můžou být jednou z příčin vlastně nádoru, vzniku nádoru, topení. No a další, ano, ano. Dokonce v Itálii je zakázáno topit v krbu. V severní Itálii je tak špatný vzduch už z toho, že je přeindustrializovaná, že dokonce se nesmí už topit v krbu. Protože z toho krbu tak ten popílek je takový vlastně lepkavý, který se přistává na ty plíce a je extrémně škodlivý. Takže pokud máte doma krb na chalupě, je to strašně pěkný, všichni to máme rádi, větrejte si. A hlavně, když vidím, když jsou někde v těch hotelích, je krb v ložnici a někdo si prostě pěkně zatopí v té ložnici a potom jde spát a nevyvětrá. To je nejhorší, co prostě můžete udělat. To je pravda, to je jako... Takže když krb, tak větrejte. Větrat a opravdu jako mít ten prostor víc otevřený, nebýt a jako ne každý den. Chce to opravdu zase spíš jednou za čas, než pravidelně denně, protože opravdu to topení dřevem nebo topení tím uhlím vedlo nebo zvyšuje riziko vzniku rakoviny plic. Dalším velice důležitým momentem, já bych řekla dneska, že jeden z nejdůležitějších taky a stále je to opomíjeno, je bohužel gastroezofagální reflux. A to je to, co nám vlastně ten mikrobiom v těch průduškách výrazně mění. Je to kyselina, kterou my vdechneme. Reflux je funkční porucha, není to žádná nemoc, kdy přechod mezi jícnem a žaludkem není dostatečně uzavřen. A tam a už tím vlastně tím trpí děti od novorozenci, od narození a ten přechod by se měl pak jako
jak děti rostou, stáhnout, ale nestává se to a ne vždycky, v 80% je ten reflux němej. To znamená, že se neprojevuje potížemi jako pálení žáhy. Většinou to má právě plicní projevy jako dráždivý kašel, pocit tíhy na hrudníku, někdy to ovlivňuje negativně i pohyb nebo sportovní aktivity, ale je to vždycky v průběhu té zátěže, ne po zátěži, jak bývá takzvaně tu ponámahové astma. Bohužel ty pacienti jsou většinou pak léčeny inhalačními kortikoidy, které vůbec nepomáhají. Takže ten tichý reflux, který má spíš plicní projevy, je pro ty průdušky velice, velice škodlivý. Já si dělám sama svoji studii, protože víc než 20 let se tím zabývám a víc než 20 let jsem věčně byla v horké diskuzi s gastroenterology, protože pro ně ten reflux nebyl nic významný. Že jo? Takže jsem se naučila číst z těch histologických nálezů. Já jsem vnímala a viděla ty potíže u těch pacientů. Dneska já si dělám u pacientů takzvané to nízkodávkové CT plic, kde vidím, že ta sliznice už je postižená. Vzniká tam zhrubělá bazální membrána. A to už může být vlastně taky jeden ze základů možnosti i vzniku nádoru plic. Takže ten reflux, když vám lékař nebo vašemu okolí někdo řekne, že to nic není, je další faktor, který je u toho právě, u těch refluxů výrazně škodlivý, je dlouhodobé užívání takzvaných těch protonů, inhibitorů protonové pumpy, to znamená ty, které snižují produkci kyseliny solné. Protože i ta kyselina solná má v tom zažívacím traktu svůj úkol. A tyhle buňky, teda tyhle léky, bohužel změní střevní mikrobiom výrazně negativně a taky jsou jedna z příčin možnosti vzniku takzvaného toho syndromu zvýšené propustnosti střeva. Omeprazol, pantoprazol, nevím, kontrolog, nevím, jak se to... A teď ten gastroenterolog vám toho bude bušit 40 mg dvakrát denně, mi to musí... Ne, to se dá krásně všechno způsobem stravy a s polohou ve spánku výrazně ovlivnit. Ale tyhle léky škodí. A když přijdu já spíš skončím a dám prostor vám, protože si myslím, že by bylo lepší, ať se vyptáte. Já to tak ještě další oblast, která, když už se zastavím přímo u onkologických pacientů s nádorovým onemocněním plic, tak právě střevní mikrobiom, když se mě zeptáte, jak je důležitý, tak kromě toho, co jsem řekla, kromě vlastně toho vytváření prozánětlivého prostředí, kyselého prostředí pro tělo, negativní ovlivnění tím refluxem, bohužel vede i k zhoršení progrese toho nádorového onemocnění a zároveň může negativně ovlivnit, anebo ovlivnit spíš v tom negativním smyslu samotnou léčbu, chemoterapii, anebo tou biologickou léčbou. Jsou studie, které už dnes ukazují, že úprava střevního mikrobiomu výrazně snižuje potřebu, nebo výrazně vede ke snížení dávky chemoterapie a zvyšuje úspěch léčby biologické. Takže ten střevní mikrobiom má opravdu výrazný význam. Co ještě je potřeba upozornit jako důležitý faktor je před chemoterapií nebo před plánovanou léčbou opravdu omezit nebo snížit nebo nejlépe úplně vyloučit antibiotika, když to není zapotřebí, neužívat inhibitory protonové pumpy a opravdu dbát o tu úpravu stravy. A teď, když se mě zeptáte, to vám nikdo neřekne, protože já myslím, že ono se stále ještě, přece jenom když začnete mluvit o střevním mikrobiomu, tak jste někde jako lékař zařazen mezi šarlatány, nechce se o tom mluvit, takže já jsem vděčná, že laická veřejnost má o tom větší povědomí, bohužel, než my lékaři. A teď, když se mě zeptáte, co je ta správná strava, já vypíchnu jenom v těch střevech je jedna z velice, nebo to, co ovlivňuje ta bakterie, která je důležitá a kterou my nemůžeme nijak dostat, která ale ovlivňuje vlastně celý ten střevní mikrobiom, je bakterie, která se nazývá Akkermansia. Akkermansia ta má velikánský význam na vliv vlastně na tvorbu toho hlenu a regeneraci hlenu a úpravy právě té stěny, té sliznice střev. To znamená, vede k jejich regeneraci a k její ozdravení. A produkuje zároveň látku, jako je to mastná kyselina, jistý druh,
která se jmenuje butyrát. A ten butyrát má pro celé tělo výrazný protizánětlivý účinek. A já jsem strašně vděčná, protože vlastně existuje jako opravdu čistý tenhle produkt je v Americe a různě složitými způsoby se to snažíme těm pacientům dostávat sem nebo k ním, aby si to mohli objednat. A společnost Coconut and Wild začala s produkcí, nebo bude mít, že ano, neprozrazuju nějaké tajemství. Já jsem totiž hrozně nadšená, protože my, jako samozřejmě úprava stravy, to znamená, aby jsme konzumovali potraviny. A teď budu mluvit obecně, ale pro všechny to platí stejně. Strava má být, nebo ovoce, zelenina, regionální, sezonální. To znamená, že opravdu není dobré si dávat na Vánoce jahody nebo maliny, co si budete kupovat v těch nákupních centrech. Rajčata taky už ne po skončení sezóny. V našich podmínkách, asi co jsou tak jako tolerovány, tak to jsou citrusové plody a banány, protože ty už se historicky k nám dováží strašně dlouho, takže naše tělo je na to uspůsobeno, ale ostatní exotické plody, prosím, dejte si je venku, kde rostou, tam jsou kvalitní, dobré, ale když si představíte to mango, které prostě oni někde natrhají zelené, pak to někde zraje, takže to už vlastně je jenom jako obraz manga, ale není to vůbec chuťově to, co by mělo být. A taky zvyšuje bohužel i alergie, i intoleranci. Co se týče pečiva, tak pečivo z kváskového těsta, to znamená, aby to těsto zrálo 12 a více hodin, ne to, co se hned uhnětí a upeče, a už vůbec ne ze zmraženého těsta, protože tam se ta koncentrace gliadinů výrazně zvyšuje a bohužel to je to, co působí pak prozánětlivě a škodlivě pro naše střeva a tím pádem pro náš organismus. Já doporučuji pacientům vyloučit úplně konzumaci mléka, smetany, šlehačky a opravdu opatrně i s mléčnými produkty, když vidím, že to není v pořádku. Ten fermentovaný jogurt, dobře, nebo kefír, ale určitě vždycky opatrně a jde teda i o množství, ne o tu častost a nejenom co. Dobrou náhradou jsou dnes takzvané ty rostlinné mléka, ale tady upozorňuji taky s mírou, protože já už vidím dnes, že pacienti třeba přešli z kravského mléka na mandlové nebo na kokosové. Je to fajn, ale je potřeba mít kontrolu, protože zase s častostí a frekvencí užívání bohužel se zvyšuje taky možnost intolerance. A to je zase to, co působí prozánětlivě pro naše tělo. Takže všeho s mírou, ta strava by měla být vyvážená, pestrá, ne jednostranná, protože ta jednostranná pak vede právě zase k tvorbě, my si vytváříme vlastně ty intolerance. Takže když je sezona, teď je to fajn, protože máme ovoce, zeleninu, všechno je čerstvé, tak to je dobře, ale když přijde zima, tak já si vzpomenu vždycky na babičku. Oni skladovali mrkev, kořenovou zeleninu, kedlubnu, zelí, brambory a z toho kyselý zelí fermentovaný, že jo? A z toho jsme vlastně žili. Takže je opravdu potřeba být a chovat se racionálně při výběru potravin. Vědět, kde kupovat. Prostě kupujte nejlépe od ověřených farem nebo ověřených zdrojů, ale určitě, prosím pěkně, ne v těch nákupních centrech, kde je to postříkaný, chemicky různě udržený tak, že se to na vás usměje, když to dáte do košíku a druhý den se nestačíte divit, co jste to vlastně koupili. Takže myslím si, že je to na nás, že všichni si můžeme, někdo mě řekne, že jak na to není čas nebo jak to udělat. Vždycky se ta cesta najde. Přesně jak jste říkala, prostě je to jenom o nás chtít. To naše podvědomí nás brání, protože to nás brzdí, protože podvědomí nechce změny, nechce vystoupit z nějaké komfortní zóny. Jemu je dobře furt chodit tam, jak chodíme, ale prostě udělat si ten čas, najít, hledat, protože to, co do sebe dáme, tak se nám to tělo pak odmění. To je úplně jednoduchá cesta. Další škodlivinou jsou sladkosti, bílej cukr a všechny ty soft limonády, Coca-Coly, Fanty, Sprite, to je všechno to, co je plný cukru, který vlastně vede k zvýšenému procesu kvašení, podporuje růst plísní, kandidy ve střevech a zase to podporuje celkově ten zánět v tom našem celém těle. A samozřejmě i zhoršuje pak průběh léčby a průběh toho samotného onemocnění. Takže moje poselství,
abych nemluvila, jenom bych řekla, že opravdu dbejme na to, co jíme, jak jíme, co si vybíráme, o nastavení naší mysle. Je to strašně důležitý, protože naše hlava nám vyrábí všechny ty stresové mediátory, který nám zase to naše tělo ničí. Od toho je úžasná yoga, meditace, setkávání se s pozitivními lidmi, protože utíkejte od negativních lidí. Já mám takový krásný obrázek, kde jsou 3 jablka a jedno schnilý a najednou to začne ničit ty všechny ostatní. A tak to je i v našem životě. Ty lidi bohužel negativní jsou toxický. My je nezměníme. Jestli oni budou chtít, tak jednou k nám přijdou a tu cestu a ten život si najdou a změní ho. Takže já vám držím palce, ať prostě všechno zvládáte dobře, buďte úplně nad věcí, nenechte se ovlivnit ničím. Já vím, že těch vlivů škodlivých je strašně moc. To, co děláte, cvičte jogu, meditujte, stravujte se správně, méně je víc, to znamená klidně ten intermittent fasting, 2krát denně jídlo bohatě stačí. A my jsme vlastně ti manažeři našeho života, my jsme ti, co si určíme nakonec, jak budeme žít. Já vám děkuji za pozornost a držím vám moc palce ve vašem dalším životě. A děkuji. Děkuji.